Ciao Pag. E di me. Tak si to tam dej, hele, už víš, že no, tam ty jsi hele prstíčkem do toho, aby se neřízla. Tak já, Andrej, ještě ti to jednu ven, jo, s ním teď chvilku. Ty to řídí tašky. Tak jsem to ale hrozně dlouho a nevím, jak si to držela. Co to tam máš? Díky na sobě. Co to tam máš? Tak ještě to děláme. S tím máme špatný zkušenost s kouzlem. Když se tam je napsáno, báby. Jo, báby. Mám se taky jezdit. No, počkej, bude potřebovat nějaký ty. Jsou naškrobený krát. Jupu, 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 jupu. Jupu. To kolečko dáme takhle na hlavičku, jo, tak zase jí dáme a dej na hlavičku, takhle, takhle, jo. A zvej to takhle, pojď za mnou, pojď ho na... Je, ty to papá, ty to umíš. Ne, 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 co to je? To je Andrej. Když jsi byla malá, ty tam máš takhle, že na to takhle ukazuješ na fotce.